Ahoj, děti! Podíváme se na stránku 0, prázdná hvězdička, první cvičení. Přečteme si zadání. Přečti a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Máme pět ryb. Matýsek chytil 0 ryb, takže Matýsek nechytil žádnou rybu. A já se ptám, kolik nám zůstalo ryb? Tak podíváme se na znázornění. Pět ryb, tady plavou. Chytil, piš nechytil. Nula ryb, nic nebudu škrtat. Příklad, pět bez 0. rovná se, je tam stále pět ryb. Takže pět minus nula rovná se pět. Nic nám neubylo, máme stále pět ryb. Podíváme se do druhé úlohy u lesa máme dva bažanty. Myslivec zastřelil dva bažanty. Kolik pak nám jich u lesa zůstalo? Máme tam dva bažanty, tady jsou. Bez, budeme střílet, dva bažanty. Pic jeden, pic druhý. Hm, dva, bez dvou, rovná se nic nepoškrtaného tady nezůstalo. Rovná se nula. Proč ten myslivec postřílel všechno, co tam bylo? Hm, takže u lesa nám nezbyl žádný bažant. Jdeme se podívat na třetí úlohu. U lesa máme čtyři zajíce. Zase ten myslivec. Myslivec zastřelil čtyři zajíce. Čtyři zajíce máme tady. Minus bez čtyř zajíců. Všechno postřílíme. Kolik pak nám toho tam zůstalo? No? A musíme tady doplnit celý příklad. Takže měli jsme u lesa čtyři zajíce, myslivec přišel, čtyři zastřelil a ať se dívám, jak se dívám, žádný ne ne nepoškrtaný tam nezůstal. Čtyři bez čtyř rovná se nula. Hm, to je smůla. Zase všechno vystřílel. Ach jo, tak na ten čtvrtý řádek se čtením se podívejte sami, jak se Matýskovi dařilo lovit.